Tak jsme tady. Nacházíme se ve velmi žádané a klidné obci, plné zeleně, s 3000 obyvateli a přitom velmi blízko u Prahy. Nacházíme se v Zelenči. Vítejte. Tato cyklostezka spojuje Prahu a Nymburk. Tudy se dostaneme do Prahy a tudy do Nymburku. Ale dnes mám zde pro vás jeden dům na prodej. Ve velmi krátké vzdálenosti od cyklostezky vám nabízíme jeden velmi útulný a chytře dispozičně řešený rodinný dům. 136 metrů čtverečních s dispozicí 4KK, zahradou, dvěma parkovacími místy na pozemku i před ním nabízí vše, co moderní bydlení vyžaduje. Vítejte na prohlídce! Ať už se budete domů vracet odkudkoliv, jistě oceníte dostatek prostoru, který rodinný dům v každé své části nabízí. A pokud budete příliš unaveni, můžete čas trávit na zahradě, na kterou nyní každé odpoledne až do večera svítí slunce. A po celém dni zcela jistě chytnete bronz. V přízemí rodinného domu se nachází koupelna se sprchovým koutem a technickým zázemím. Dále oddělený kuchyňský kout a jídelní prostor jsou oba stylizovány do dřevěného dekoru. Ostatně v celém domě najdete maximálně využitý prostor systémem dřevěných vestavěných skříní, ať už dole v komoře, ve schodišti, nahoře v samostatné šatně nebo v ložnici. Budete tak mít více prostoru pro sebe. Horní patro nabízí 3 samostatné neprůchozí pokoje, koupelnu a i zmiňovanou šatní komoru, které spojuje jediné. Společná chodba. Oba sousedící pokoje jsou využívány jako dětské pokoje. Svou dostatečnou velikostí budou vyhovovat nároku menších, ale i větších ratolestí. Přizpůsobit si je můžete podle sebe. Odpočinku si jistě budete dopřávat také v koupelně. Ať už se rádi sprchujete, nebo odpočíváte ve vaně, zde si přijdete na své. Ložnice je aktuálně využívána v kombinaci s pracovním zázemím. V místnosti tak můžete pracovat i odpočívat. No tak pískej to! Fotbal tady budí emoce. Toho góla nedá a nedá a nedá. Obec Zelenč kombinuje klidné bydlení mimo velkoměsto a výhody venkova. Nabízí zde vše, co k běžnému životu potřebujete. Život je zde v plném proudu, ale klidu si můžete užívat, kde jen budete chtít. Ano, vážně, tato nabídka je skutečně skvělá. Skutečně skvělá. Počkejte na mě! Mě sice dnes ujel vlak, ale vám tato skvělá nabídka ujít nesmí.